Ve Strahovicích se místní společně sešli na odpustovém odpoledni. Obec ve spolupráci se složkami si pro návštěvníky připravila venkovní posezení s kulturním programem. Letos jsme si pozvali cymbálovou muziku z Kozmic. Jsou to sourozenci Borovičkovi, kteří nám přišli zahrát k tanci a k poslechu. Nálada si myslím, že je tady velice dobrá. Účast se dá říct také. V dnešním dni je spousta akcí dalších v okolí, takže převážně tady dneska jsou místní obyvatelé, občané, kteří vlastně slaví tady ten odpust strahovický. Ten čas je takový, že lidé tím, že je sobota, někteří pracovali samozřejmě na zahradách, na svých domech, takže vlastně teprve přicházejí, takže do večera se ještě určitě nějací další lidé tady ten prostor zaplní. Volnou chvíli si děti mohly užít na kolotoči či skákacím hradu. Pro děti, pro ty nejmenší je tady připravený malý kolotoč, je tady připravená vlastně skluzavka na fukovací hrad, takže já si myslím, že ta zábava tady je. Samozřejmostí pak byla nabídka různého občerstvení v připravených stáncích. Jak občerstvení, které tady přichystáno, tak i nějaké ty nápoje, že určitě všichni lidé si tady najdou nějakou tu svou pochutinu. Celou tu organizaci zajišťovali jednak teda obecní zastupitelstvo, které přiložilo ruku v dílu, a nejen teda oni sami, ale jejich rodinní příslušníci. Jsou tady vlastně zástupci hasičů a jsou tady i zástupci Meteoru Strahovice, kteří nám tady přišli s tou organizací a tady s tou přípravou toho občerstvení pomoct. Ze Strahovic Markéta Aníková.